Můžete začít s přípravou. Nejprve si musíte udělat make-up. Každá z vás má svou sadu. Můj make-up je úžasný. Ráda ho dělám. Jsem profesionál. No, myslím, že mám nejlepšího vizážistu. Úplně mu důvěřuji. Federico dělá neuvěřitelný make-up. No, já mám taky make-up. Uvidíme, co se tady děje. Pastelky skvělé. Proměním to na prášek. Perfektní. Teď potřebujeme žvíkačku. Nafouknout bublinu malou a namočit ji do prášku. Teď na můj obličej. Teď je jeho tón rovnoměrný. Teď přidáme nějaké barvy. Kreslím krásný vzor na čelo. Perfektní, že? A na co jsi přišel? No, mám lepší nápad. Nejprve si udělám obočí. Mám na to speciální pomůcku. Teď řasy. Páně, není to skvělé? Molly, co ty? Nemusíš si o mě dělat starosti. Mám Federika. Trochu trpěk. To je mnohem lepší. Mám to. Potřebuji také oční stíny. Fishy, moc ti děkuji. Skvělej. Teď vytvoříme nějaké bubliny. Zanechá to krásný vzor na mé tváři. Páni, viděl jsi to? A mám perlový náhrdelník. Přišla jsem na lepší nápad. Nalepím si tyto perly na obličej. Podívej, jak jemně to vypadá. A co, Molly? Federico, vymysli něco i pro oči. Samozřejmě, slečno Molly. Zlaté kamínky vám budou dokonale sedět. A mám další nápad. Udělám vaše rty větší. Pár minut a voilà. Federico, co jsi udělal? Vím, jak to opravit. Odejdi odsud. A žádné peníze. Co ještě mohu udělat? Vím, vezmeme růži, voní tak dobře. No, co si myslíš o mých rtech? Ne špatné, ale můj lesk na rty je mnohem lepší. Holky, všechny vypadáte úžasně a stejně tak i váš make-up. Napište do komentářů, který se vám líbí víc. Teď je čas na nový účes. Už si na všechno myslela? Ach, Sophie ví. Rozhodla se experimentovat s růžovými culíky. Skvělá volba, Sophie. Vím, děkuji, ale to není vše. Přidám trochu třpitu. Chci, aby se mé vlasy třpitily. Wow, teď nějaké šperky. Podívej se na ty mušle. Vypadá to perfektně na mých vlasech. Jak se ti to líbí? Umíš to lépe? Samozřejmě, mám svého osobního kadeřníka. Danny, udělej mi vlasy mých snů. Potřebuji více zlata. Samozřejmě. Vtírám to.
Ach, bude to tak krásné, slečno. Rozprostírám to rovnoměrně. Teď téměř hotovo. Vím, co udělám. Nech mě ustřihnout vlasy této mořské paně. A samotná mořská panna, není to úžasné? Dala jsem si to do vlasů a můj cop je jako velký dlouhý ocas. Není to skvělé? Já omlouvám se. Danny, všechno zničíš. A co Lev? Slečno Molly, vypadáte úžasně. Liv, ty také vypadáš neuvěřitelně. Je to skvělý účes, sluší ti. Úžasné. No, přejdeme k vašim outfitům. Pojďme. Holky, určitě potřebujete krásný outfit. Máte nějaký nápady? Sophie a Molly mají velké šatníky, ale líbí se jim jedny šaty. Ach, ty je roztrháš. Zatímco se holky hádají, já je vyděsím. Wow, to byl vážný tah, Liv. Nemyslela jsem si, že jsi něčeho takového schopná a vzala si šaty pro sebe. No, holky, je tu nějaký nový outfit, který se vám líbí, vyzkoušejte si ho. No, jsem připraven hodnotit soutěžící páni, to je Molly. Vypadá nádherně, ten zlatý outfit, její vlasy. Trochu to přehnala se zlatem. Myslím, že jsem alergická. Ne. Co? Ne, jak se opovažuješ? Ach, to je Sophie, je tak roztomilá, vypadá skvěle. Otoč se. Jejda, spadla jsi. No, to se stává každému. Ale bavila jsem se. Bylo to vlastně velmi vtipné. Tak, kdo je další? Je to Liv. Co řekneš? Liv, jsi tak krásná. Jsem v šoku. Nevěděl jsem, že můžeš být tak krásná. Rozhodně si mi vzala srdce. A tato koruna, vítězství je tvoje. Děkuji. Ale není důležité vítězství, ale má láska k tobě, Richarde. Máme nový pár. A Sophie a Molly bojují o korunu, jako obvykle. Zlomíte ji. No, to je ono. Obě jste na vině, holky. A Liv a Richard žili šťastně. Nejprve se objednáš nepotřebné k opravám. Čekám na balík. Ty, to byla rychlá dodávka. Tohle je moje. Tak, teď se podívám, co tam mám. Máme Chrisa! Zbavte se toho hlodavce! Phoebe, proč tak ječíš? Dole je Chrisa! Páni, to je tak roztomilá. Tu si zaberu pro sebe. Můj chlupatý kamarád. Jsi tak roztomilá. Tak, celý domeček jsem uklidil. A teďka můžu přejít ke zdobení. To je to nejzajímavější. Fuj, tohle vyhodím. Majku, můžeš být opatrnější. Já ti teďka ukážu. Počkej, něco pro tebe mám. To jsou moc dobré gumíky. Děkuju. Takže jí dál. Dokázal jsem se vyplatit. Vracím se k domečku. Barvy ve spreji. To je to pravé. Teď ten domeček krásně proměním, to budete koukat.
Tak a teď zelený sprej. Chci udělat krásné grafity po celém domečku. Ochranka mi nadává se grafity po městě. Tak si namaluju na domeček. Ty, to je pěkný. Děkuju. Barva ještě nezaschla. Mimochodem, střechu taky musím ozdobit. Použiju barevné plastové balónky. Než barva zaschne, tak je tam přilepím. Wow, to je ale krásná střížka. Zbývá připevnit vlaječku a mám hotovo. Můj domeček je nejkrásnější. Jane, co je s tebou? Aha, jsem v pohodě. Vím, co dělat se všemi těmi nálepkami. Nalepím mě na domeček, který pak zežloutne. To je tak cool. Je jasný jako slunce. Jedna mi ale chybí. A tady je. Voilà, hotová. Teď musím ozdobit střížku. Tyhle balonky můžu nafouknout. A připevnit je na střechu. Ty, to je ale zábavný. To je super. Wow. Tak začínám. Hotovo. Phoebe, viděla jsi to? No dobrá. A ještě dám na střechu tuhle vlaječku se sluníčkem. Majku, teď máme 3 krásnější domečky v okolí. Phoebe, do toho. Vyzdobi svůj domeček, rychle. Jojo, mám tu tenhle krásný růžový koberec. Hodím ho na střechu. No tak, přilep se. Jasný, musím ho tam přibít. Můj prstík. Tak to ne. Radši si zavolám pomocníka. Haló? Dobrý den, potřebuji pomoc s opravami. Rychle. A tady je můj dělník, dobré odpoledne. Přidělujte ten koberec na střechu. Bez problému. Je to snadné jako facka. Musíš to dělat tuhle stavební sešívačkou, víš? No a je to. Ten koberec jsem dal po celém domečku. Je to prostě báječný. Sem ti dám srdíčko. A taky pár balónků a bude to hotové. To je nádhera. Sama bych to nezvládla. Aha, jistě. Tady jsou vaše peníze. To je všechno pro mě? Ne, jenom tohle. No dobrá, hezký den. Holky, my jsme šikulky. Miluji čerstvou vůni citrónu. Já už mám nápad. Já si to vypěstuju citronovník. Tak budu mít citron vždycky po ruce. Stačí ho zasadit, zalít vodou a teďka čekáme. Wow, to je nádherný citronovník. A kolik na něm citronů? Paráda. Už mi to chybí jenom lehátko. Tady budu relaxovat. Vezmu si klobouk a vypiju si svůj lahodný domácí citronový koktejl. To je úplná dovolená. Jen, co to děláš? Wow, citrony. Chci ho ochutnat. To je kyselý. Fuj. Majku, co to děláš? Nemůžeš šát na moje citrony. Já ho ani nechci. Mám mini basketbal. Vůbec mi to s tím nejde. A víte co? Já si to radši udělám skutečné basketbalové hřiště. To je nápad. Tak, koš tam mám. A balon taky. Teď něco uvidíte. Vidíte to, co umím? To je hustý, co? A teď ho hodím do koše. Au. Hej, Majku, opatrně. Já ti teďka ukážu, jak se to dělá. Voilà. Ty jsi dobrá. Dobrá, nemám čas na hry. Musím se sestavit houpačku. Pár minut a všechno bude hotové. To je dost malá houpačka. Teď na ní budu houpat svého jednorožce. Moc se mu to líbí. A na střechu si dám tyhle krásné květinky. To je nádhera. A tuhle poštovní schránku ve formě srdíčka si ozdobím těmito nálepkami. Tenhle domeček je můj vysněný sen. Co tam dělají moji sousedé? Majku. A co tam dělá Phoebe? Wow, to má krásnou poštovní schránku. Já chci taky. Mimochodem, už mě něco napadlo.
Schránku se ozdobím květinkami. Stačí namočit do barvy a obtisknout na schránku. To je tak roztomilé. Také se svou schránku taky vytuním. Haha, bude v ní ležet ten dinosaurus. A pošťák vždycky cvakne do ruky. To je něco. Tady už je pošťák. Ahoj. Dobrý den, mám pro vás dopisy. Tenhle je pro vás. Máte krásnou poštovní schránku. Děkuji. Hej, počkej, a pro mě nemáš? Aha, jasně, tady máte. Oh! Haha, to je teda prank. Wow, to je nádherná dívka. Amen. Ahoj. Promiň. Tohle dopis je pro tebe. Děkuju. Naschle. No, nastal čas vyzdobit i interiér domečku. Nejprve dám koberec. Super. A tyhle šipky zavrtám do zdi. A pověsím si na ně své zbraně. Jen se na ně podívejte, to je co? Paráda. A na stěnu si taky dám fotku svého učitele. Co? Nechci tam držet. Co dělat? Já tě teďka k tomu donutím. No, to je hned jiná věc. Sem si postavím stoleček, na kterém bude domeček pro mého chlupatého kámoše. A bude to i moje hračka a boxerské rukavice. Jsem sportovní kluk. Každý den chodím na box. Sem si pověsím televizi, abych mohl vždycky cvičit. A tady bude Fatboy. Miluju ho. Teď moje místo si vypadá opravdu skvěle. Myško, už jsi doma. Vítej. No, nastal čas si trochu zacvičit. 1, 2, 3. Tyjo, Majku, to se ti fakt povedlo. Taky si svůj pokojíček vyzdobím. Na podlahu si dám růží koberec. Je to knikoučký. A stěny si ozdobím těmito pusinkami. Použiju šablonu, lepidlo a tyhle krásné třpytky. Wow, jen se na to podívejte, to jsou krásné pusinky. Já jsem prostě génius. Sem si dám tuhle neonovou lampu ve tvaru srdíčka. A tady budu mít poličku, na které budu mít všechny své botičky. Jen se na to podívejte. S tou poličkou se dá i zatočit. A tady jsou moje kabelky, miluju je. A na vrchu je moje korunka, kterou jsem vyhrála v modelingu. A tady jsou fotky s mým klukem. My se tak roztomilí. Mám nápad. Ještě mi tu chybí stoleček, na kterém budu mít všechnu moji kosmetiku. I love you. A taky léky na nehty. Tady se budu každý den líčit. Mimochodem, musím se namonit, abych krásně vonila. Teď musím udělat zónu pro svého mazlíčka. Tady bude spinkat moje sladká kočička Jess. Spinkej tady, drahoušku. Koupila jsem jí taky hračku. Jen si hraj, malička. Jay, to máš moc pěkný. Taky si musím vyzdobit interiér. A už mám vymyšlený. Dám si sem písek. Jako bych byla někdy na pláži. Na zeď si dám tuhle rostomilou kačenku. Já je prostě miluju. Jsou tak rostomilé. A teď si nakreslím na zeď duhu. Na to vymáčknu štětec, všechny potřebné barvičky. A pak je hezky rozmažu. Takhle krásně jedním tahem. Wow, to je ale nádhera. Přidám k ní mráčky a bude hotová. A teď si přidělám poličky ve tvaru lega. Na ně si dám všechny mé hračky. Ty jsou tak roztomilé. Ještě mi to chybí stolek s mými plišáky. Miluju Pikachu. A taky mám okulele. Taky si to pověsím na stěnu.
A taky si musím na něco sednout. Jen se to podívejte, ten nafukovací kruh je moc pohodlný. A teďka vám ukážu moji fenku Mary. Taky jsem pro ní udělala pelíšek. Pojď ke mně, drahoušku. Ty jsi tak roztomilá. Moc tě miluju. Tak, budeš spinkat tady. No spinkej. Líbí se ti to? No já vím, že se ti to líbí. Co to máme za krabici? Co v ní je? To by mě zajímalo. Jo, ještě lepší, než jsem si myslela. To je výzdoba na auto? Páni, to vypadá fakt pěkně. A tenhle kousek dáme sem. Růžové disky se srdíčkama. To je nádhera. Ta kapota je tak měkká. Celé auto mám růžové. Podívejte se na obrovskou mašličku. Tu dám sem. A která princezna by neměla dlouhé řasy a krásné rty? Mrkni na ně, kamarádko. Dopadlo to nádherně. To se ze mě dělá srandu. Moje auto taky musí být stejně dobré. Jasně. Teď si ženy objednám na internetu. Díky, vyděsil jste mě. Okay. Tak. Tady mám všechno, co potřebuju. Začneme válečkem a černou barvou. Namočím ho do barvy a jdeme na to. Celé auto bude černé. Disky s lepkama, super. A pár pirátských vlajek. To je ono, skvělý. Pár lepek na kapotu a pirátská páska přes oko. Jo, je to pravé pirátské auto. To je krásná barva, moje oblíbená rtěnka. Cože? Co to udělal s tím autem? Ty se po mně opičíš. No to ne, to je můj autorský návrh. Ach tak já ti ještě ukážu. Tady jsou moje nové koberečky. Jsou tak měkoučké. Je čas zdobit interiér. To je tak roztomilé. Taky zajíčí uši. Dám si je na volant. Palubovka taky musí být měkká. A na ruční brzdu a převodovku mám tyhle potahy. Pár ozdob na klimošku a růžové kostičky. Yes. Prostě perfektní. Jednorožečku, líbí se ti to? Ty budeš sedět tady. A jak pěkně jsem si ozdobila pás. Teď je moje auto prostě dokonalé. No to mě podrž. Cože? Mia si ozdobila interiér? Co závidíš? Bé. Jasně, sakra. Mám něco v batohu. Pirátskou vlajku na zadní sedadla. Páni. A taky na přední sedadla. A místo volantu budu mít opravdový kormidlo. A na palubní desku si dám malou pirátskou loď. A další lepky. A taky na zrcátko. Tady je můj spolujezdec. Jak to jde, kostlivče? No fakt, já jsem jí to říkala. Počkej. Za chvíli ti zavolám. Hej, Majku. Co to vedle tebe sedí? A to je kostra, pomoc! Haha, nechala se napálit. Plásni si, pane kostro. To je tak strašidelné. To je ale vtipný video. Polilí Nutelou. To je... Cože? Vybil se mi telefon. Sakra, zrovna teď. Musím se podívat do batohu. Pověsím se lano a zavěsím se na něj tablet. Jo, teď to jako v opravdovém kině. Chceš brambůrky? I když jsou pro tebe zbytečný. Nemůžu, to je tak vtipný. Tak, ještě jednu takovou fotku. Kouknem se. Jo, v autě mi to fakt sluší. Moc se k sobě hodíme s tím autíčkem. Co to tam Mike dělá? Dívá se na videa s kostlivcem? Och jo, mám nápad. Uvidíme, kde je víc cool. Jen musím běžet do obchodu. A tady je moje nová televize. A teď si ji dám do svého krásného růžového kufru. Pojď sem, krásko. Našel jsem to pro tebe místo. Jo, to je perfektní. Ještě tu chce místa, odkud se na ní budeme dívat. Tyhle pafy jsou perfektní. Teď už musím jít pozvat kamarádky. Halo, pospěšte si a doneste popcorn.
Ahoj, holky. Podívejte, jak je to vtipný. Tyjo, to je fakt hustý. Co je to za kravál? Co tam mají za dýchánky? Koukají se na filmy na fatbojích? Tak to by takhle nešlo. Já jim to ukážu. Nastal čas si zacvičit. Jdu zapnout video s trenérem. Teď si sem musím dát podložku na jógu. A jdeme na to. A 1, a 2, a 1, a 2. Hej holky, pojďme to dělat společně. Yes. A 1, a 2, a 1, a 2. A je to, opakujte po trenérovi. Co se to tam děje? Oni trénují? No. S těmi hambáčem musím přestat. To je těžká krabice. Je v ní moje vybavení do posilovny. Činky dám do kufru a tyhle taky. To je ono. Hej kluci, ahoj, jak to jde? Je čas si zacvičit. To je ono, zvedejme železo, aby nám nerostly svaly. Nespomalujem. Já jsem nějak uzavená. Hej, co zpomaluješ? Zaber, na co se díváš? Hello. Myslím, že na mě mrká. Ahojky. Hej, Kate, co je? To jsou kluci. A ty svaly. Co kdybychom šli k nim? Tak jo. Ahoj, krasavice. Hej, holky, co děláte? Teď jsem to úplně sama. Jsou tak těžké. Holky, nechale mi na pospas. To není správné. Já jsem to úplně sama. Hej, Mio, proč brečíš? Hey, no. No tak, nech mě s tebou se zacvičit. Pojď. Tak jo. Docela ti to jde? No co, jste ready? První cenou je tahle čokoládová fontána. Abyste ji získali, musíte ji nakreslit. Máte na to? Kde jsou stopky? Tady jsou. Máte na to 1 minutu. Začněte. Proč nám ty palce hnědou? A my jí má. Asi jí nebude vadit, když si trochu vezmu. Stop, ani to nemysli. Lakomče. No nic, právě jsem dostal lepší nápad. Proč napodobovat čokoládu barvami, když můžete použít skutečnou čokoládu? Tak. Myslím, že to je geniální nápad. Mám to. Vrátím se zpátky. Co to bylo? Asi se mi ten zdálo. Teď budeme kresbat ten nejlepší ze všech. Ale taky bych tu čokošku mohla ochutnat. Tak krásně voní. Je výborná. Ach ne, ona mi došla. Možná tam ještě něco je. Nic moc. Doufám, že to postačí. Jdeme to. Koukej, Suzy. Jak získala takovou barvu? No. Nevím. Vím ale, že bez takové barvy bude můj obrázek nejlepší. Něco tomu chybí. Musím se snažit. Ano, mám to fakt pěkný. Odvedla jsem skvělou práci. Čokoládová fontána bude určitě moje. Zdá se, že se Mia úplně utápí ve svých snech. Takže je na čase, abych jí zbavila toho pěkného obrázku. Pak určitě vyhraju. Tohle je ta pravá konkurence. Holky, váš čas si prošel. Je čas ukázat ty kresy. Co se to stalo? Kdo to udělal s mým obrázkem? Nestydíš se? Tak, Phoebe. Barvu se udala správně. Ale bohužel se to vůbec čokoláda fontáně nepodobá. Suzy, tvoje práce se mi líbí mnohem víc. Ale stejně to není ono. Na druhou stranu, May fontána je nádherná. Tak pojď ke mně, aby se chutnala tu čokoládu. Juchu, nezáviďte, holky.
Fontána je moje, hurá! Už běžím! Konečně! Děkuju! Ojoj! Jak se to mohlo stát? No to je jedno. Čokoláda je stejně výborná. Mejo, ty jsi celá hnědá. Páni, to jsou ale parádní barvy. Jo, jsou skvělý. Vždycky jsem chtěla zkusit malat těmahle teperkama. A já jsem vždycky chtěla udělat tohle. Co jsi to udělala? Teď jsem celá od barvy. Holky, jsem tady. Jste ready na další kolo? Ruce vzhůru! Jen jsem si dělal legraci. Ve skutečnosti je to vaší odměnou za nejlepší obrázek. Ale času je málo, tak si pospěšte. Jdeme na to. Hlavně dělej všechno pečlivě. Nejdřív si na papíru máčknu barvy. A teď se můžu pustit do samotného malování. Tyjo, to mi to jde, co? Nádhera. Jsem skutečný talent. No, já začnu tou žlutou barvičkou. Myslím, že pravdu pěkně. Tyjo, to je nádhera. A teď přidám modrou. Jen se na to podívejte, to je krásná kombinace. Hlavně tam musím dát hodně barvy. Čím více barvy, tím lepší ten obrázek bude. Nádhera. Tak začneme. Je to docela dobrý. Ještě tady. A tady. Asi se mi to moc nepovedlo. Musím něco vymyslet. Jo, to vypadá hrozně. Wow, ale Phoebe na kresbě je opravdu skvělá. Nemůžu dovolit, aby vyhrála. Ale já vím, co dělat. Phoebe, podívej, co tam je. To je letající Huggy Wuggy. Hele, mě tím nebofleš. A dej mi ten výkres, je můj. Ojoj, jasně, vezmi si svůj výkres zpět. Stejně už ho nepotřebuju. Mám si vlastní. Jak to, jestli nestydíš? Stop, váš čas je prošel. Je čas ukázat, co jste nakreslili. Phoebe, tvá práce se mi líbí. Je to docela dobrý. Mio, ty by se mohla snažit trochu víc. Suzy, co to sakra je? Ty si tu cenu asi ani nechtěla vyhrát. Takže mi nezbývá nic jiného, než dát tu vodní pistoli Phoebe. Hurá, teď je moje. Holky, být vámi, schovám se někde hodně daleko. Jo, ještě mi chybí trocha Rambo stylu. Hotovo? Tak, ruce vzhůru. Hej, co to děláš? Oj. Oj, to jsem asi trochu přehnala. Jde. No co, chcete vidět další výhru? Nový iPhone! Ty jo? No co, holky, začínáme. Pospěšte si. Dneska nemám na barvy štěstí. Zase tu není ta správná. Jasně, fixy mi jsou k ničemu. Mám mnohem lepší plán. Tak teďka se vezmu tenhle nožík a ten iPhone hezky vyříznu. Paráda. Tak a teďka jenom přelepím k papíru. No a nejlepší kresba je hotová. Nádhera. Jsem genius. Ach jo, mi to vůbec nejde. To je hrůza. Suzy, jak to děláš? Proč to máš tak pěkný? Já nevím. A proč to máš tak hrozný? Já vím, že obrázek je neskutečný. Musím už jen dokončit poslední úpravy.
jablíčko hezky vymaluju. A je to hotovo. Vítězství mám v kapse, to je jasný. Tyjo, to byla pěkná trefa, bravo. Stop. Ukažte mi své výkresy. Phoebe, to je docela dobrý. Ojoj. Na druhou stranu podvádění není vůbec dobrý. Jsi diskvalifikována za porušení pravidel. Mio, co to je? To je hrůza. Radši to hnedka vyhoď. A jak se vám líbí ten můj? Wow, Suzy, to je nádhera. Máš opravdu skvělý iPhone. Od pravého ani nerozeznáš. Juchu, zrovna jsem si na novém iPhoneu. Mio, zkus se ho dotknout, je můj. To je divný, proč nefunguje? A co to mám na prstu? To je čokoláda. Ten iPhone není pravý, je čokoládový. Páni, tak to je ještě lepší. A je tak dobrý. Super. Dáš kamarádkám taky ochutnat? Jasně, že ne. Snímal jsem vás, protože je moc dobrý. Prostě lahoda. Mňam. Já vím, jak jí dát za vyučenou. Pomůže nám v tom obyčejný fén. Hotovo. Byl to čokoládový iPhone? Teď to není žádný iPhone. Co se to stalo? Proč se ta výborná čokoláda proměnila v louži na stole? Že se nestydíte, jen mi závidíte. Konečně můžeme tu čokoládu aspoň ochutnat. Nemůžete nás porazit. Jsme neporazitelní. Jo, nebojíme se tě. Au. To není, jak se chovají v kuchyni. Zastavte bitvu. Je lepší bojovat kulinářskou bitvou. Kdo upeče nejlepší dort? Máte 5 minut. Skvěle, milujeme dorty. Tady jsou dorty a tady je krém. Tedy, polož vrstvy jednu po druhé. A potřete je krémem. To je ono. Udělejme další a další. Jo, už zbývá jen trochu. Super. Skvěle. A jsme skoro hotovi. Lahodné. Co? Jo, to můžeme udělat. Podívej, teď můžeme dort rozetřít rukama. Je to mnohem pohodlnější. Jo, máš pravdu. Ach, Zache, jsme takový géniové. Podívej. A teď je to do konce. A teď můžeme bojovat se smetanou. Nemůžete bojovat s jídlem. Ale krém je chutný. Skvělá práce, kluci. Krém se povedl přesně tak, jak potřebujete. Hurá! Šéf kuchař nás chválí. Je pryč. Přidejme nějaké čokolády. Ty udělají každý dort chutnější a krásnější. A přidáme je také na boky. Teď můžeme navrch přidat bonbony Skittles. Ty udělají dort mnohem barevnější. Správně, Quentine? Jo, máš pravdu, Zachu. Skvělé. Dobře, náš dort je upravený. Hej kluci, neblbněte. Přestaňte. Teď ozdobme náš dort těmito sušenkami. Podívej se na ně. Jsou tak krásné. A mám ještě jeden nápad. Nech mě tě trefit tímto dortem. No tak, usměj se. Prostě mi věř. Skvěle! Podívej, máme úsměvy. Teď můžeme udělat více emotikonů na dortu. Bude to taková zábava. Není to originální? Nech mě udělat další fotku tebe. No tak, více emocí. Čím více emocí, tím více emotikonů. A máme emoji dort. Není to úžasné? Jo, podívejte se na to, kluci. To je prostě ubohý. Podívej se na náš dort. Spider-Man zachraňuje svět tím, že zachraňuje roztrhaný dort. Není to skvělé? Hele, podívejte se na to, holky. No, váš čas vypršel. Jsem připraven hodnotit i vaše dorty. Kdo je první? Začněme s holkami. Skvělý nápad s emotikony.
Dobře, vezmu si tento. Modrá sametová náplň? To je zajímavé. Dobrá práce. Dort je docela hladký. Líbilo se mi to. A co kluci? No, ten se Spidermanem vypadá působivě a chutná. No, pojďme to zkusit. Docela dobré. Dobrá práce, kluci. A čokolády ze stran? Ach ano, to je pro mě potěšení. Dobrá práce. Bravo. První cena je vaše. Hurá! Druhý úkol je připravit burrito. Máte 5 minut. Čas běží. Skvělé, pojďme na to. No tak, silněji. To je ono, dobrá práce. Zatímco utíráš těsto, rozdělím barviva do misek, abychom měli barevné těsto. Přesně tak. Přidáme různé barviva do různých misek. Dobrá práce. A teď to naplníme těstem. Skvělé. Teď mi dejte tu pánev. A tady je. Nalijte trochu oleje navrch, aby se to nepřilepilo. A teď přidejme těsto na tortilu. Skvělé. Voní to nádherně. Otočme to. Na talíř. Skvělé. Teď budeme potřebovat více těsta. Ahoj lidi. Hoj! Dobře, teď je řada na nás. Podívej se na to kuřecí prso. Myslíš na to, na co já? Samozřejmě. Pojďme hrát baseball. Chytání. Skvělé. Dobře, teď osmažíme kuře přímo na pánvi. Perfektní. Tak hladké a jemné. Budeme to muset nakrájet. Hej, to je nůž. Přestaň si s ním hrát. Dobře, prostě nakrájíme kuřecí prsa takhle. Bez hraní? To je nuda. Jo, ale je to taky super cool. Počkej, co? Uřízl jsem si prst. Ach, Zachu, uřízl jsem si prst. Co? Ach, co jsi udělal? Umírám. Co je to za hluk? Ne. Kluci, koupili jste to? Dělal jsem si legraci. S mým prstem není nic v nepořádku. Podívejte, byl to žert. Co? Žert? S kuchařem se nehraje. Beru si ten nůž. Žádný nůž pro tebe. A co okurky? Jak nakrájíme okurky? Teď to nakrájej rukou. Jak to mám udělat? Mám nápad. Dám to přímo na ventilátor a pak se to samo nakrájí. Podívej, přímo na tortilu. To bylo úžasné. Teď udělejme to sami s rajčetem. Skvělé. To je taková zábava. Teď přidejme kuře. Počkej chvilku. Chci zkusit jeden kousek. Hej, Zašu, to je naše soutěžní jídlo. Přestaň to dělat. Kluci se hádají. Hej, pojďme udělat náš sladký burrito. Ach ano, to je pravda. Přidejme trochu nutely, namažte ji rovnoměrně. Perfektní, je to tak lahodné. Jo, a teď přidám trochu zmrzliny přímo na nutello. A teď gumové červíky. A samozřejmě nějaké další sladkosti, jako bonbony a marshmallow. Podívej, je to dokonalé. Podívej se na naše malé sladké burrito. Počkej, není sladký. Holky mají vlastně sladký burrito a je obrovský. Ach, jsem zelený závislý. Hej, Záchu, to není dobrá barva pro tebe, ale vím, co bude dobrá barva pro tebe. Záchu, podívej, jen postříkáme náš burrito Skittles a bude to super zelené a úžasné. A teď to uděláme jako monstrum. Skvělá dekorace, že? Skvělý nápad, Quentine. Holky, žárlíte? Váš čas vypršel. Teď mi dejte ochutnat vaše burrita. Kluci, to je náš Frankenstein burrito. Dobře, nech mi to zkusit.
Není to špatný. Docela dobré, vlastně. Líbilo se mi to. Skvělá práce. Teď zkusme burrito od holek. Tady máte, šéfe. Je to sladké. Je to obrovské a tak barevný. A tak chutný. Kombinace všech těch sladkostí je prostě neuvěřitelná. Jo, jasně. Moc se mi to líbilo. Dívky, v tomto kole vyhrává tým dívek a vy dostanete peníze. Hurá! Nyní poslední výzva, která rozhodne, kdo vyhraje tu hlavní cenu $1 milion. A začalo to. Yoga, uděláme to, přidáme trochu mléka, teď přidajme Nesquik. A s pomocí této vrtačky to všechno smícháme pomocí lifehacku z internetu. Úžasné, že? Jo, jasně. Podívej, Zachu, turbo režim. No, podívej. O, páni, to je úžasné. Jej. Super. Ach, kluci budou kluci. No, nejdřív. Přivoňme k této úžasné čokoládě, teď ji nalijme do misek. Oddělte je podle barvy. Skvělé. Teď budeme potřebovat nějaké větráky, protože budeme rozpouštět tuto čokoládu. Přesně tak. Před našima očima se čokoláda rozpouští. Hej, proč to na mě fouká? Ahoj, kamarádko. Potřebujeme rozpustit čokoládu, ne sušit vlasy. Ach, máš pravdu. Promiň. A je to hotovo. Skvělé. Teď budeme potřebovat tyto kulaté formy. Nalijeme tam všechny barvy čokolády a teď musíme foukat ústy. Podívej. Jsou úžasné. Přidejme tam trochu kaká. Teď to zavřeme. A vložte to přímo do sklenice, také pár z nich. A když šéf kuchař nalije mléko, bude to hotové. Co? Ach, ne, mám nápad. Quentine, podívej, nejprve si objednejme nějaké cupcakes. Dobře. Tady jsou. Teď použiji svůj jeřáb. Ari, podívej, teď vyndáme vnitřek a nalijeme naše kakao dovnitř dortu. V této sklenice teď máme dezert a koktejl. Váš čas vypršel. Nechte mě to zkusit. Skvělá zpráva. Teď zjistíme vítěze, ale nejdřív zkusím kakao. Začnu s týmem dívek. Je to velmi dobrý nápad rozpustit čokoládové bomby v mléce. Líbí se mi to. Docela pěkné. A barevné. To je lazotné. Takže, kluci mají kakao ve svém dortíku. Je to také skvělé a velmi chutné. Děkuji za brčko. A teď ochutnám dort. Ano, s trochou čokoládového mléka. To je skvělé. Tohle je prostě mistrovské dílo. Kluci vyhráli. Promiňte, holky. Jejich chutná opravdu lépe. Hurá! Jo, vyhráli jsme! Můžete dostat kufr peněz, pokud mi uděláte dubajskou čokoládu. Každý na to bude mít jiný rozpočet. Alex ji udělá za $1. Ty nedostaneš tolik ingrediencí. A Janie udělá za $100. Ta už má mnohem větší výběr. A Max ji udělá za $1000. Jeho sada ingrediencí je působivá. No, jestli jsou všichni ready, tak můžeme začít. Jdeme na to. Skvělý nápad. Rozdělám si čokoládku. Dám ji do formy. Tak, sem. Dám tam všechny tabulky. A teď ji rozpustím fénem. Musíme ji uvést do tekutého stavu. Paráda. To se mi povedlo. Alexej, vem si to. Váni, to by se jim mohlo hodit.
Já si rozpustím svoji růžovou čokoládu. Jo, to je rychlost. Ha, vy máte takový levný čokolády? Podívejte se na tu mojí. Já mám celou čokoládovou fontánu. A taky tuhle obrovskou formu. Naplní mi čokoládovou fontány. To by se mohlo hodit. Když to Max vyhodil, tak to můžu použít já. Naliju tam svoji rozpuštěnou růžovou čokoládku. Tak, rovnoměrně. A teď to musím celé zmrazit. Pouštím si Janine spray. Hej, to je moje! Nedovolila jsem ti to! No dobrá, já musím vařit. Vezmu si speciální pastu na dubajskou čokoládu. Ty, je tam tolik pistácí. Je to vynikající. Udělám na čokoládce vrstvičku. A zase to poliju čokoládou. To je krása. A já na náplň použiju růžovou nutellu. Hodně nutely. Tak. A teď zase vrstva čokoládky. A já udělám cukrovou vatu. Na to mám tenhle stroj. Nasypu do toho cukr. A teď si namotám cukrovou vatičku. Haha, jde mi to. Cukrovou vatu jsem ještě nikdy nedělal. Je to zábavný. Tak a mám jí. A použiju jako náplň do čokolády. Dám jí čokoládu. Kousek. A zase čokoládu navrch. Hotovo. A já si vezmu zlato. Nastrouhám ho na čokoládu. A použiju mlýnek na maso. Wow, podívejte, jak se to zlato mění na zlatý prach. Skvělý. Posypal jsem čokoládu. A vypadá strašně lahodně. O, šéf už je tady. Ochutnejte moji čokoládu. To jste zvládli rychle. Začneme s Maxem. Jak se do ní mám kousnout? Dobrá, rozumím jí. To se mi povedlo. Mňám, nutelová náplň. To byl skvělý nápad. Je to moc lahodný. Maxi, dokázal si to. Ale co udělali tvoji kolegové? Mně se to taky povedlo. Mám opravdickou dubajskou čokoládu. Ochutnejte to. Tyjo, to je moc lahodný. Ta pistácová náplň je vynikající. A co udělal Alex? Wow, je to cukrová vata, to se mi líbí. To je tak lahodné. Alexi, dokázal si to. Tady je tvoje cena, vyhráváš. Wow, tyjo, já jsem vyhrál. Super. A dělit se o peníze nebudu. Teďka Jane vaří za $1. Nemáš moc ingrediencí, ale něco se z toho povede. Max má hodnotu $100. Ty už máš víc ingrediencí, super. A Alexika kuchtí za $1000. Wow. Jen se na to podívejte, to je dobrůtek. Tak a budete dělat milkshake. Můžete začít, kamarádi, do toho. Mám jednu jahůdku. No dobrá. Udělám z ní kašičku. To je elektřivá vidlička. Hotovo. Teď to naliju do kelímku. A zaliju mlíkem. No, nevím, jestli tohle bude dobrý. No, uvidíme. Jane, tvůj koktejl je tak levný. Já ti ukážu, jak udělat opravdu vynikající koktejl. Zaleješ ho do mixéru mlíkem. Zapneš ho, promícháš to. Paráda. Já chci udělat různé milkshakey z různých druhů ovoce. Mám jahodový, z roznového vína a borůvkový. Ozdobím šlehačkou. A teď už to zbývá posypat barevným posypem. Wow, to je nádhera. Do každého dáme brčka. A je to. Ty to máš tak parádní. A co mám dělat s tímhle toaleťákem? No dobrá, tak já z toho udělám brčko. To je parádní. Se svou prací jsem spokojená. A já si vezmu zmrzlinku. Je tak lahodná. Dám jí do velké nádoby. A teď ji zařiju fénem, aby se rozpustila. To bude můj koktejl. Tak, ozdobím to šlehačkou a různými dobrůtkami.
Oreo, čokoládou. A víte co? Udělám spoustu ozdob, jen se to podívejte. To je nádhera. Šéf už jde. Tak kamarádi, co se vám povedlo? Páni, Max má 3 koktejly. Všechny jsou moc lahodné. To není vůbec špatný, jsi šikulka. Jo, díky šéfe. Teď je se jde na Jane. Co jsi udělala? To vypadá špatně. A ten toaleťák? Jane, snažila se si, já to vidím. Počkejte, vy se to neuchutnal? On to vážně vypije? Hej! To je lahodné. A co máme tady? Alexi, to je skvělý koktejl. Je to tolik mých oblíbených sladkostí. To je úžasné. No, pojďme ochutnat samotný koktejl. Wow, to je taková zmrzlina. To byl skvělý nápad. Alexi, zase si vítězem ty. Jo, juchu, už po druhý. Nebuďte naštvaný, kamarádi. Co ne? Mám $1, to není fér. A já jich mám 100, to není špatný. Mám to všechno, co potřebuju. A já mám $1000. Wow, tohle je poprvé, co vidím tolik ingrediencí. No, máme tu závěrečný úkol. Zapomněl jsem. Kdy mám ten obrázek? Jasný, my to chápem. Kde je to vejce? Tady. Mám jenom jedno. No dobrá, rozbiju ho do pánve. To je hnus. Je tam zkuřápka, ale to nevadí. Zapnu spodák na maximum. Jejda, rozbil jsem to. Ale ne, máme tu oheň. Jak to mám uhasit? Všechno se spálí. Co mám dělat? Musím to uhasit, okamžitě. No dobrá, já začnu dělat míchaná vajíčka za $100. Na tom není nic složitého. Rozbiju pár vajíček do pánve, přidám tam párečky, slaninku a smažím to. A já jsem se rozhodla oddělit bílky od žloutku. Teď bílky obarvím na červeno. Zamíchám to. Teď mám krásný červený bílek. A vymáčknu ho do pánve, kde mám obyčejný bílek. Teď to hezky sroluju, aby to byla krásná roládka. Tomo. Dám to na tvrdínko. A teď to musím nakrájet. Tak. Teď to ozybit masticí. Rozmarínem. A 4 rajčátky. Šéfe, máme hotovo. Pořád mi to hoří. Šéfe, ale mám to hotové. No dobrá, já to ochutnám. Ale nemůžu to sníst, dokud to hoří. Oheň jsem uhasil. Víš co, to jíst nebudu. Jsou to spálená vajíčka, běž pryč. Jane, čím mě poraduješ? To vypadá fakt hezky. Ochutnám. To je vynikající. Mňam. Super, jsi šikulka. Tak Alexi, ukaž nám to. To je pravá anglická snídaně. To vypadá fakt hezky. Ochutnám. To je vynikající. Moc mi to chutná, ale vyhrála Jane. Jo, super, děkuju. No, ale naší výzvu vyhrává Alex. Vyhrál si $1 miliardu. Cože, zase on, jak to? To není spravedlivý. Proč se mi tak díváte? Já běžím. Poděl se s námi o ty peníze. My tě dohoníme. Alex se postrácel nějaké dolary. Tak se nechám pro sebe.